Som rada, že ste sa dneska zúčastnili na tejto akcii v takomto hojnom počte. Pripravili sme pre vás rôzny kultúrny program, ktorý bude spočívať z vystúpení a zo súťaží. Dostávate upomienkové predmety, ktoré pre nás pripravil náš sponzor, takže sme radi, že sa do tejto akcie zakomponovalo dosť ľudí a dosť ľudí podporilo Deň detského úsmevu. Opatrne, povzbuďte ich trošku, aj. Máme tu víťaza a samiločku ešte povede Dorotka Dragulová. Jsem malý žít, věčně výchu v ústraní, i když vládci nezvaný, jak supy kolem trůnu krouží, jak mohu já ten koutka, vždyť v té hře jsem jak loutka, je umlčená exilem, bězí míle za milem, jen ty víš, po čem dávno touží. Jedinečnou, právě že pomíří. Pátá, zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová klese po jabloně a je náhle svěží. Nás to vejde a já smíchem umírám, kdo si nekára a páni, já nenabírám, neboť právě ty druh byla, právě ty druh byla. Just making a way through the crowd. And I need you, and I miss you, and now I want